Dobrý den, v dnešním videu si porovnáme pilky na multifunkčních nožích od značky Mikov a tady Victorinox. Pro jistotu jsem vzal i tady menší nožík od Victorinoxu, protože tady ta pilka je o trošičku menší, ale to si hnedka změříme. Takže tady ta pilka od Mikovu. Celková dílka je 9 cm, ale řezná část je zhruba necelých 7,5 cm. U Victorinoxu je to taky, ta pilka, zhruba 9 cm a řezná část je zhruba přes 8,5 cm. No a tady ten menší nožík má pilečku zhruba 7,5 dlouhou a řezná část bude zhruba tak 7. Takže, aby nebyl Mikov v nevýhodě, tak proto tady máme menší pilečku na menší noži. Tak. A teď už se jdem podívat, jak řežou. Začneme tady od Mikovu, tohle je smrkový syrovější dřevo. A tak, a jdem na to. Ta pil má se... Jako začala pěkně, ale teď to fakt nejde normálně uříznout. Jako to si nedělám srandu, to fakt nejde. já to vzdávám. Pro jistotu tady mám kameramana, takže začne řezat i on, že si pak nevymýšlím. Začne řezat vedle. Pilka se prostě hryže. Jak zajede do toho řezu hloubějác, zkus očistit zoubky. Nejde, co? Dobrý, takže s Mikovem to tady u toho syrovějšího dřeva vzdáme. A půjdeme si ukázat, jak řeže pilka na Victorinoxu. Tak, zapnu si stopky a jdem zkusit Victorinox. Victorinox bez problému, jenom kdyby to někoho zajímalo, zkusím mi tady tenhle ten, tady tuhle tu plečku na tomhle tom dřevě. Takže resetuju stopky a jdem to zkusit. Takže Victorinox si řežou dobře, ten Mikov měl dobrý začátek, ale pak se začal prostě zasekávat a nešlo to pořádně řezat. Pojď.
To se srhne. Dobře, střídačka. Teď zkusíme, jak ty plky řežou na suším dřevě. Takže zapnu stopky a jedem. Suší dřevo to zvládá líp, ale stejně to není úplně nic extra. Teď tam je čas 25,14 u Mikovu. Zkusíme Victorinox. Takže... máme necelých 20 vteřin, 19,19. Teď mě trošku bolí ruka, ale zkusím ještě porovnat s tou nejmenší pilečkou. Takže na suchém dřevě byl ten Mikov lepší, jak tady ta malá pelečka. Ale tenhle ten má delší pilku, takže to bylo lepší. A ještě to můžeme zkusit na jiném dřevě. Můžeš to asi. Bolela mě ruka, tak jsme se prostřídali. Už je to malý. Můžeš. Zaber. Jde to, ne? Dobře, tohle to zdáváme. Zkusíme další pilečku. Thank you.
Můžeš? Tak, docela jsme se nadřeli, ale chtěl bych to nějak zhrnout. Tak začnu tady tím nožem od Mikovu. Tady ten nožík fakt dobře se drží, ta pilka je navíc jištěná, což Victorinox si konkrétně tady dva nejsou, ty pilky jištěný. Ale tady s tím nožem jsme se neskutečně nadřeli. Potom jsme přišli, že když se na to tolik netlačí, tak se to tolik neseká, řeže to lépe. Ale nechtěl bych s tím prostě řezat nic velkého. Jakmile to dřevo bylo syrovější, tak to prostě skoro nešlo. Do suchého dřeva to bylo jakž tak, jako bylo to lepší, ale syrový dřevo, tak za mě to bylo špatný. No a nože od Victorinoxu, to je prostě klasika, s tím mám zkušenosti, na to jsem zvyklý a můžu jenom doporučit. Docela mě zajímalo, jaký máte zkušenosti s nožem od Mikovu vy. Jestli vám ty nože řežou dobře, buď máte pilečku, anebo jestli máte podobné zkušenosti. Tak jo, díky za váš čas, díky za zhlédnutí a mějte se hezky.